18 Pro Max, který jsem si koupil na Jabko levně, hoši, koupil jsem si ho za svý prachy, i když s Jabko levně mám spolupráce, ale koupil jsem si ho za svý prachy, dali mi slevu třeba 4000 na něj, ale pokud na Jabko levně byste chtěli slevu i vy, tak můžete použít kód DODOEU při nákupu na 2000 korun, budete mít slevu 600 korun, hoši, takže pokud si někdy chcete koupit nějaký levnější iPhone, třeba použitej, což se za mě vyplatí, tak na Jabko levně, odkaz máte dole v popisku. Máme to tady, tak jak mi to přišlo, tak to mám tady, hoši, v tomhle máme iPhone 17 Pro, dámy a pánové, a těším se mega na něj, hoši. Pojďme se ho společně rozbalit, kámo. Tak jak mi to přišlo, tak to mám tady. Dal jsem z toho pryč, abyste neviděli adresu, že jo, což je úplně jako jasný, že jo. Každopádně, hoši, máme to takhle krásně zabalený. Já osobně, hoši, nemám úplně nový iPhone, hoši. Není úplně nový, kámo. Ten iPhone, hoši, už byl rozbalený, kámo. Pořídil jsem si už rozbalený, hoši, jo. Za prvý už třeba nějaký penízky a za druhý ty 17 Pročka moc nejsou, kámo. Tady se bojím, co všechno je. Máme tady, hoši, i nějaký psaníčko, kámo. Děkujeme za váš nákup. Budeme rádi za recenzi. Jo, tak ale jestli budu spokojený, tak Jabku levně dáme i recenzi, to je jasný. Takže páni, tady máme, hoši, fakturu. Jo, že tenhle iPhone mě stál 40 000 korun, hoši. 40 000 mě stál tenhle iPhone, který mám zabalený tady v tomhle tomu, hoši. Jenom rozbalený, tak to je úplně nový, ne? Jo, jako jo, je jenom rozbalený, no. Tak, hoši, 17 Pro Max vyšel, kámo, před měsícem, tak kdo by že ho nějak vracel nebo tak. Každopádně, hoši, tady to máme. Ty kokos, hoši, je to zabalený moc. Jim je to jedno. Oni chtějí, aby se tomu nic nestalo po cestě, kámo. Hej, je to úplně challenge to rozbalit, kámo. OK, nice, hoši, tady ho mám. Zľava až 60% na nábytok. Isk. Scandinavian Sleeping and Living. Konečne si môžem umyť vlasy aj tvár. Aj nohu! Konečne je tu pirát, ktorý vonia. Môžem veslovať koľko chcem, voniam sviežo a cítim sa v suchu. Máme. Hoši, poslouchejte, folii. Je to satisfying? Hoši, mám teda tuhle tu modrou barvu, OK, mám teda tuhle tu modrou barvu. Je vidět, že už je prostě rozbalený, ale to nevadí. Hoši, tady ho máme, dámy a pánové, tady máme iPhone 17 Pro Max. Jo, bohužel, hoši, už byl rozbalený, jo, koupil jsem si už rozbalený, ale to nevadí, hoši, díky tomu jsem ušetřil prachy, OK, že jsem koupil rozbalený. Tak teď to sloupneme, že takhle vypadá, hoši, sledujte, takhle velký, kámo. Takhle vypadá, hoši, ze zadu. Kde mám svůj, co mám teď, kámo? Ještě, že ne oranžová ani není, hoši, tady tohle je můj starý, to je 16 Pro, kámo. Pojďte se na ten rozdíl velikosti, hoši, nevím, jestli to bude vidět, ale docela jo, ne, docela jo, hoši. Koupil jsem si maxkovou verzi, protože jsem chtěl ho mít větší na Clash Royale, aby se mi líb hrát Clash Royale a zároveň aby měl větší baterku, kámo, a přijde mi, že je i lehčí. Nebo? Těžko říct, kámo, těžko říct, což máme tady i nějaký vercajk, máme tady kabely, ukáž? Jezoši. A Apple k tomu dává kabely, už je neuvěřitelný. A konečně, kámo, ty kabely nejsou takový ty gumový. Protože vždycky, kámo, když jsem třeba nabíjel mobil v posteli a měl jsem ho položený tady takhle, tak úplně tady tohle se mi úplně jako vohlo, kámo, takže to jsem rád. Paráda, tady máme i to na simku, jasně, no a už tady nic není, hoši. Apple prostě na následek šetří a nic tady nemá. Každopádně, hoši, teď přijde taková challenge, OK? Ty kráso, že cítím se jak frajer, takhle s nejlevnějším iPhonem, už sledujte. Čučo, kámo, jo, hele, přejdu za chvíli na fotbal, víš co. No, hoši, mám tady i, koupil jsem si kryt na iPhone 17 Pro, koupil jsem si vlastně stejný kryt, jako jsem měl předtím na 16, protože mi přišel docela v pohodě, byl bytelný, za ten rok mi vydržel úplně v pohodě, i když jako, hoši, tady to se mi začalo jakoby z toho sundávat trošku, jo, vidíte, tohle je 16 Pro kryt a jakoby trošku se začal to. Mám tady, hoši, nějaký vercajk na to, aby jsem si tam dal ochranný sklíčko. To bude podle mě docela challenge, hoši. Myslíte, že to zvládnu si tam dát ochranný sklíčko nebo ne? Já se toho docela bojím. Máme tady ještě nějaký blbůstky, jak OK, hadřík, dust removal sticker, jasně. Tady máme tutoriál, to jsou dva stejné tutoriály. Bože, proč mám tyhle věci? Tyhle dvě věci mám použít, když mám na jedno sklíčko, nebo na co to je? Dvě sklíčka, co? Já jsem si už koupil tady tohle. A jo, tupek. No nic, aha. Já jsem si koupil dvě sklíčka, jo. Aha, WTF, proč by prodávali v jednom peku dvě sklíčka? No, tak jednou do baga, víc co, třeba se někde hodit bude. Proto tam jsou i dva tutoriály, kámo, tak to je divný. Každopádně, co mám udělat teď teda? Teď ta vyšší dívčí. Jo, takhle se to na ten mobil nějak dá. Protože já jsem tohle nikdy nedělal, OK, takže jestli budu Pepega, tak mě nehročte, jo. Každopádně předtím musím vzít hadříkoši a musíme to pořádně, aby tam nic nebylo. Nesmím teď ani moc dýchat, kámo, aby náhodou tam nedostal nějaký prach. Teď dust removal sticker. Takhle se to dělá, vypadá to docela v pohodě. A teď na to dám tohle. Je to na tom? Ok, už nějak jsem to udělal. Co teď? Co mám dělat teď? Já jsem to nikdy nedělal, hoši. Press and slide. Takhle to mám nějak držet. Nebo co mám dělat? Co mám dělat? Pomoc! Tady je ten tutoriál. Už já jsem to nikdy nedělal. Ze zhora nahoru máš tam šipku doslova. Kámo, tam je šipka, která ukazuje směrem tam, ale i směrem tam, co to jako je. Remove from here. Takže odsud mám removovat jakoby směrem tam. Asi jo, mě to je jedno, kámo, já to neřeším. Už já to nechápu z toho tutoriálu, kámo. A to přísám, že mám víc jak dvouciferný IQ, hoši. Vidím, že to je hodně v midu teda. No nic, že vidí, a tam vidím milion bublinek, kámo, co mám dělat? Co mám dělat? Tady je na to ještě nějaká takováhle věc.
Hoši, vidíte tam ty bublinky, ok, já to sundám už asi, ne? Co to je? What? Aha! Hoši, však to se mi nepřileplo na to sklo, kámo. Však tady se ještě z toho musí něco sundat. Co to je? Co teď s tím mám dělat, jako? Teď to mám nalepit nějak punkově, tady mám to sklíčko, kámo. To se má sundat nějaká věc? Tady tohle sklíčko si nechám do baga, pak to když tak někomu řeknu, ať mi tam nalepí. Ok, je to tupek. Druhý pokus, Hoši. Hodí se, ok, hodí se. Pokus číslo 2, baby. Krásný. Hoši, teď se mi to povede, přísám. OK, teď to se slidenu. Kámo, vždycky, když jsem to viděl na TikToku, tak to vypadalo líp teda. OK, držím to tam nějak, Hoši, držím to tam nějak. Vidím tam milion bublinek, kámo, vidím tam milion bublinek, Hoši. OK, můžu to teď sundat? Má to takhle být? Kurňa. Běžte pryč, bublinky, nechci vás tady. Blbej vzduch, proč existuje vzduch, Hoši? Vidíte to, Hoši? Koukejte, kolik tam je bublinek, kámo. Halo! Však na tenhle mobil jsem to dokázal nalepit v pohodě. A oni tyhle nejdou dát pryč, ale kámo. No cap, Hoši, no cap, já tam mám tak 10 bublinek, ne víc, kámo. Pak tak 50 bublinek. Ale jo, Hoši, už mizej trošku ty bublinky. Tak tady má státní bublina, kámo. Já mám pod tím chlup, kámo. Hej! Zajdu se do nějakého obchodu, ať mi to tam nalepej, takhle zatím to nechám. Jdeme to zapnout, Hoši. Takhle to vypadá. OK, hej, vypadá skoro stejně jak můj starý. Tohle je rozdíl, iPhone 16, iPhone 17 Pro. Jdu to zapnout, jestli to spustí už rovnou. Je tady! Se vypadá to už. Oh yeah. Už já se tady nastavím, aby se mi ty věci přehodily na tenhle phone a už to bude, jo. Vzhled, výchozí, střední, velký. Už na to nejde klikat. Halo? Koukejte, nejde mi na to klikat, musím hodně. Až teď? Hej, že to je to tím sklíčkem, kámo. OK, už sklíčko sundávám. Reklamuj to. Tohle pošlu, kámo, na Alzu, jo? Co to je za sklo, kámo? Počkej. Co? Jak jako 2, kámo? Co to je? Proto to nefungovalo. A proto to tak nedrželo. Protože na tom jsou 2 skla, kámo. Počkej, nebylo možné, že už na tom iPhoneu bylo sklíčko? Nebo ochrana folie na tom iPhoneu byla? A teď už to funguje dobře, kámo, jo? Koukejte, vidíte, že už to funguje dobře. Tak víte, co občas se stane, kámo. Tady vidíte, proč jsem YouTuber. Face ID, Joši. Jdeme mognout Face ID. Hotovo, Hoši. Transfer data, ano. Kolik to má uložit, Hoši? Koupil jsem si 512 GB. Teď se mi tady oba mobily načítají. Já dám sem, abyste neviděli. Kurňa, i tak je vidíte. Nekoukejte! Tady všechno vidět. Tady to není vidět. A nic nevidíte, Hoši, a nic nevidíte. Když tam nic nemáš, to můžeš ukázat, tak WTF. Já se mám, že tam vyskočí. No, kámo! Jak jako můžu ukázat? Teď tady vyskočí můj telefonní číslo, kámo, že to neukazuju, ty magore. Takže, Hoši, momentálně uběhly asi 4 dny od té doby, co jsem ten iPhone rozbaloval. Každopádně, Hoši, na iPhoneu už mám nalepený sklíčko. Stavil jsem se někde v nějakém obchodě, aby mi to tam nalepili, Joši, Bro to prostě vzal a nalepil to reálně za 2 minuty. A co můžu říct po 4 dnech s fungováním iPhoneu 17 Pro Max, je to, Joši, že jsem měl 16 Pro předtím a reálně, kámo, jsem úplně jako nadšenej. Jakože, Joši, nečekal jsem, že v tom bude takový rozdíl. Mně přijde, že to jede úplně celý takový plynulejší, že to je prostě. A baterka na Pro Maxku drží mnohem víc než na tom mým Pročku. Tam jsem měl asi baterky kondici 95%. Tady mám 100%, že jo, protože to je nový mobil. A přijde mi to, kámo, že ta baterka reálně vydrží tak 2x tolik, to za prvý. A za druhý, kámo, přijme, že ten mobil je celkově takový víc smooth a líp se na něm pracuje, Joši. Takže pokud i vy byste si chtěli pořídit někdy nějaký iPhone, já tenhle ten jsem měl, že už byl rozbalený, takže byl o něco levnější. Tak, Joši, jabkolevně.cz, slevový kód DODOEU, budete mít slevu 600 korun při nákupu na 2000, kromě AirPodů, a můžete tímhle takhle fakt hodně ušetřit na nákupu iPhoneu, protože koupíte si rovnou použitej, takže bude levnější. Přitom použitej iPhone, Joši, nemá žádný jako nevýhody, prostě je jenom použitej. Stejně kdybyste ten iPhone měli třeba půl roku, tak už ho taky budete mít použitej. I kdybyste ho měli měsíc, tak ho taky budete mít použitej, takže, Joši, jabkolevně.cz, slevový kód DODOEU, a já se budu těšit na dalším videu. Dejte like, odběr a mějte se, čus.